Hej všechny, já jsem Chucky 7 a vítejte u dalšího videa z hry Fallout New Vegas. Minule jsme skončili tady v hotelu Bison Steve a jdeme si promluvit ven za tím chlapkem. Doufám, že se to zase bude načítat tisíc let, takže si něco řekneme. Mám vlastně teď nový mikrofon, i když se mi... O, tak to bylo rychle. I když se mi zrovna moc nepozdává. Hej. On mi lhal. Kam utekl? Kam si mi utekl? No nicméně mám teda nový mikrofon, takže budu znít jinak. Sice tenhle mikrofon se mi nějak moc nezdá, takže si koupím jakoby samostatný mikrofon, ne na sluchátka, ale samostatně a tenhle mikrofon odpojím ze sluchátek. A tady někde musí být ten chlap, protože je tam šipka. Takže tam bude. O, oh, taká dobrá hudba tady hrála. Howdy. Hey, hey, hey. Well, that was quite an adventure. We taught those convicts a thing or two, didn't we? Breaking myself out of a hostage situation. Not jak to my dva? Ja, snad ne. Course, but it was quite thrilling. Problem is, there's still no law in print. What are we to do the next time ruffians menace us and hold us hostage? Oh no, I'm just a deputy, and I can't be a deputy without a sheriff. It's called chain of command. It should be someone brave like you, but more of a homebody. Someone who'll settle down and watch over us. I heard the Powder Gangers talking about someone in the prison named Myers who has some experience as a sheriff. He may be a good choice. Also, with the NCR so close by, you may be able to get them to take over the town. Not sure why they haven't helped out already. You will. That's just marvelous. I'll start thinking up questions for the interview. The sheriff that was incarcerated up at NCRCF may be a good choice. You also may be able to convince that NCR guy across the road to take the town under his wing. Although martial law doesn't sound so fun. Oh, fine. Takže musíme projít zajít pro nějakého šerifa, jo. What do you think you're doing? Oh, klid, jako klid, babo. Ona má zbraň v ruce. To je ústa. To je cool. Zapasí stopky, sr. Jsme někde venku a teď musíme kam. Jasně. Hej, co je? To je, kdyby byl furt v tom kasínu někde. Můj cíl. Jasně, já si ještě nepovídal o té kostkované košili, že? Hej, hej, chlape, pojď sem zpátky ještě jednou. Sem zpátky ještě jednou ke mně. Any luck finding a suitable candidate for our next sheriff? Ah, yes. My memory is much clearer now that I'm free from my bondage. I was performing recon, gathering information on some of the Powder Gangers, when some great cons arrived with your friend in the suit. They were talking about some delivery they took from a courier. I assume that was you. They said they'd be heading through Nipton to Novak to meet a contact there. Okay. Teď už můžu jít ven. Yes! Finally! Tady je taková cool hudba v tom Falloutu. Takže kam to mám jít? Takže podíváme se na data. Místní mapa. Co mám teď za úkol vlastně? Šli tamhle tudy. Tohle si zkusíme udělat, tak. Tak, než si zkusíme tohle. Aha, tady jsou dva cíle hned, ne tři, nebo kolik jich tu sakra je. Tady bude ten zaminovaný most někde.
A já nechci jít přes zaminovaný most. Minule to nedopadlo dobře, když jsem šel přes zaminovaný most. Vidíte tam ty miny? Tady. A tady. Ne. Tudy ma nejdu. Obejdu si to. Protože přes zaminovaný most bych neradil chodit. Většinou vám to utrhne končetiny. No jo, doba je špatná a miny trhají končetiny. Prostě to... Tomu se nedá vyhnout. Ale tam jsou nějací dva chlapy. Vidíte? Chlape, podáme si ruku. Je tam někde vchod? Ale nějaký jezírko. Jezírko. Určitě je radioaktivní. Tam chodit nebudeme. Tak romantická hudba. Tak nic. California Sunset Autoky, no. Oh no, já myslel, že se tam dostanu, že se tudma dostanu na druhou fucking stranu. A to zkusím, tudma. No, takže já musím přes ten zajebaný zaminovaný most. Jej. Ne, tak já to obejdu ještě víc. Já prostě nepůjdu přes zaminovaný, jo. Vězná zátka. Zátka, hvězdná zátka, zátka. To je výhodné. Oh, what the fuck, jsem se lek. Co jo? Půj, no to mě pojeb. Co to má být? Ej. What the fuck? Co to je? Ej, stoj! Stoj! Divoký ghoul, what the fuck is this? Stoj... Fuck you! Jak se to zapíná? Jo, takhle. Ale neštěkej, debile. Oh, nice. Man, nice. Divoký ghoul, co máš u sebe? 9 zátek? Ještě dobré. AB, doplňuj se AB. Počkat, co je život? Život je tam to, že? Aha. A nějaké dětské hřiště. Tam jdem. Jdem si zahrát, jdem si pohrát. Je tam někdo? Nebo to je jenom nějaký strašák? Jeee, houpač... What the fuck? Nezničitelné houpačky! Co to je? Tady by mohly být vězné zátky zase, že? Autíčko, wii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 i
Skutečné policejní příběhy. Bereme. Budeme si číst. A jsme tu. A? Vidíte to? Tak se to dělá. A ten chlap je jako kde? Oh fuck my fuck, kde je ten chlap? Prázdne, to už jsem vykradl. Ok, seriously, kam to jdem? Já jsem myslel, že... Oh, what the fuck? Ne. Tak tam nejdu, já chci jít sem. Ale no tak, jak se to sakra dává pryč? Takže já chci tady k tomuhle. Aha. Já jdu úplně celou dobu jiným směrem, ale... To je přece jedno, ne? Jestli jde tam nebo tam, to je úplně jedno. Takže, teď najdeme nového šerifa. Hello, pane.
Ale já mám jedinám. Já mám jít sem. Aha, jen se. Kde je můj cíl? Ty? Hello. I'm Lieutenant Hayes of the New California Republic Army, 5th Battalion, 1st Company. What's your business? We know Prim is a great strategic point, and we aren't blind to the needs of the town, but we're barely holding our own against the Powder Gangers. We don't have the guns or the personnel needed to carry out our mission, much less take on defending this town as well. What we need more than anything is bodies. If we had just one more squad, we could easily install a sheriff and still handle our primary objective of protecting the interstate south of here. If you'd like to see the NCR include protection of Prim and its duties, then you'll have to get some more troops up here. Knight at Mojave Outpost may be able to help. Nazdar. Sir. Táhni. Hajzo. To je! Hello? Yeah? Co po mně chcete? Have you gotten us any yet? Knight, he's at Mojave Outpost. We were sent out here to hold back the tide of convicts from the correctional facility. As you can probably tell, we aren't doing the kind of job we could be doing. Most people just call it NCRCF, that's NCR Correctional Facility. A little bit ago, the convicts there staged a coup, killed the guards that weren't able to escape, and have been ransacking the area since then. The mission isn't a problem, the problem is with supplies. The convicts are better armed and organized than our intel initially suggested. I'm trying to get some reinforcements here, maybe some guns with some firepower, but shit. Things are just going slow. No, tak to je cool. Not much. They've taken to calling themselves Powder Gangers, mostly because they've taken to using the explosives meant to clear boulders as weapons. They got organized faster than I would have thought, most of them at least. Thankfully, the small group in town here seemed to have split off from the main force, so they aren't getting anything in the way of support. I have some free time. Já nemám otázky. Já na shledanou. Sir. Pane. O, on mi říká pane. Tak se vyspíme, ne? Spánek. Ale stávej. Patrol in the Mojave almost makes you wish for a nuclear winner. Jdeme radši spát. A vyspíme se třeba na celý den. To je velice profesionální spát celý den. No jasně. Doufám, že je ráno a ne noc. Oh fuck, už mám 3 cíle nebo co? OK, takže, co je toto? A co to je? Napravné zařízení RNK. Zavrhovaný. Ne. Mohavská stanice. Neutrální. Já nechci do nápravného zařízení, co tam budeme dělat. Půjdeme spíš... ta Mohavská stanice bude teda asi nejspíš u těch chlapů, bych tak typoval, ne? A u těch. Podíváme se na to? Jo, je to u nich. Tak jdeme. Let's go! To je sakra, jak se odsud dostat. Neříkejte, že jediné... Že jediný východ je ten divný, zaminovaný most. Ale co tyhle dveře? Aha, tady je taky zeď. Skvěle. Oh fuck my boogie! Ne! Ne ne ne! Oh my genie! Fuck! Ano, tak! Ano, tak! Ano, tak! Ok. Uděláme to jinak.
No. Mysleli jsme to bohužel takhle procestovat rychle. Protože jsme se tam bugli ve dveřích. Upozornění? Na co? Na co? Počkat, tady bychom si radši měli vzít kulovničku. Věci, zbraně. Oh my genius, kolik je tady těch kulovniček. Ale, nějaký barák. Tam půjdem. Oh, what the fuck, to je zase ten úchyl, že jo? To je zase ten ghoul, nebo jak se to jmenovalo? Ne, já tady nejsem. Nejsem tady, nevidíš mě. Oh, ne, to ne. Wow. Ať nás ghoul neslyší. Co to dělá? OK, nebudeme se o něho vůbec zajímat. No! Kdo to řekl? What the fuck? Zabij toho ghoula, zabij toho ghoula! Wow, ne, on mě tady bugl! Nech mě. Fuck. Počkej, to je můj? Po kom střílí? Aha, jdeme do nich. To jsou prašní gangstři? Ne, to je nějaký šakal. Hej, on se netrefí jako. To je lamer. To je lama. Co si na ně vezmeme? Když tady je tady kulovníček, tak si bereme furt tu kulovníčku, protože jich máme miliardu. Kde jsi? On ti ona někam utekli, takže v pohodě. Naboj. Kukuřice. Nabojnice. Olověná trubka, pistole. Skocka. Zadka. Ah, fuck you. Oděv. Takže. Jde tohle něčím opravit. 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 Tohle. Jebat. Tak něco vyhodíme, ne? Něco, co nám nic nedává. Pryč. Pryč. Pryč, tak. Wow, co to tak bouchlo? Oh, nice. Fuck you. Ne. Hej, what the fuck, pryč. What the fuck? Co po mně chceš? Tak na to nebude dobrá kulovnička. To není dobrý. Do you see this gun? Fuck you. Shoot you in your fucking face. Ah! Ne, ona pr... To ne, to ne. Fuck. What the fuck? To po mně chceš? Co to? Slyšeli jste to? To ne. Dám dynamit. Kde mám dynamit? Kolik mám dynamitu? Co to do...
Fuck! Co to je za zvuky toto? Tak, dynamit. Vtahni! Tak je to správně, do you see? Co se kurva myslíš? Ty hnusce. To si bereme. Hnus si opravíme. Tak. What? OK. Co je, to střílíš po mně? Ty jsi ještě před chvíli byl se mnou. Ježíš Maria, to jsou dneska lidi. Všichni po sobě. Au! No to si dělá prdel, ne? Are you serious? Na dynamit. Kde je ten fucking dynamit? Bych ho měl v ruce. A dynamit tady je. Už je tam hodím. Už je tam. Ne, ona má nějaký samopalčí, co to je? Co to je? Ty furt žiješ? Umři na mor! Co to? Do you see this? Cool! Tak se to dělá u nás. No super, a tak se to dělá většině. To si vezmem. Si něčím pomůžeme. Určitě si dáme steampack. Sklapněte. No, dáme si, i když budeme radioaktivní, jak. No a doplň se životku. Dělej! Mně už jde zase nějaký chlap. Bože můj. Hej. Já chci život! Fuck. Co máme teď za zbraň u sebe? Takže říkáte jednu hlavní brokovnici? Fajn! What the fuck? Nope. Ale na to bude stačit obyčejná tahle pistolka. Zdachni, svině. Takhle se tady vyspat. Jebat. Tak, co tady máme? Kartoteky prázdné. Stůl prázdné. Kartoteky. Ne, to jsem nechtěl, k čemu mi to bude asi tak. Fajn. Oh. Nope. Fajn. Aha. To je skvělé. Co to je za zvuky? Oh, do you see? Popelnice. Shit, this time. Oh! Vězení pro kudlanky? Cool. Přebíjecí lis. No, trapné. Jasné.
skřínce. Když na pneumatiky. Hmm. Ale tam je nějaký chlap. On bude mít něco dobrého bez tak u sebe. A je tam postel. Ale neštěkej jak debil. Přestaň štěkat. Na to si vezmeme staré dobré tágo. Hej! What the fuck, kolik jich tady je? Ježiš, oni se tady množí jak nějací vetřelci. Oh, nice, bitches. Co to je, sakra? Hydra? Tak to berem dom. Tak, ty musíš mít... Tady je hvězdná zátka. Co máš u sebe? Neboj Magnum. Nice. Nice. Berem, i když nevím, čemu nám to bude. Oh, už nesem hodně velkou zátěž. Co to tam bylo? Nebo nic se trapne. Tak, teď bychom se měli postarat o všechno, co nepotřebujeme. Kobojská opakovačka, to se nám bude hodit. Baseball palka, dobře. Spojíme na oděv. Takže, motocyklistickou helmu. Vyhodíme. Oblečeme si... A co jsme tady dostali? Co jsme tady dostali? Jsme tady dostali něco fakt úplně epic. Já to chci. Tady, kovou zbroj. Sklapněte s tou velkou zátěží. Boj bez zbraní stejně nebudu už dělat. Různě. Autíčko, RNK bereme, gumový zvon. Klasnice, kůže ke konanu, kola nákladňák, můžeme vyhodit. Nábojnice, zatím to nepotřebujeme. Počkej, no to nic neváží, tak už to vyhazuju. Přední noha kudlanky, dá se to sníst. Vězné zátky si necháme, terpentín, vejce, vlásenka. Klíčenka, furt nesem velkou zátěž, fuck you. A trapné. Baseballka, nepotřebujeme. Ale no tak. To můžeme vyhodit. Fuck. To si opravíme. Ježiši, ještě 4, to si děláte fakt srandu, že jo. Ale vyhodíme. Chladné zbraně, palné zbraně, chladné VNI, nevím co znamená, takže to vyhodíme. A to si zatím necháme třeba, jo? Tak, dobrý. Dobrý. Teď se zkusíme vyspat. Líbí ta hudba v tom falu, to je úplně prostě profesionální. Tak. Oh. Tady se to radši zavřeme, protože tady mám svoje věci. Tak. A dnešní epizodu končíme tady. Takže doufám, že se vám to líbilo. Nezapomeňte kliknout na like. Přihlašte se k odběru a dole v popisu videa jsou zajímavé odkazy. Tak se tam mrkněte a mějte se fajn. Čus!